Posloucháte báseň na každý den. 12. května 1960 se narodil Fernando Pinto do Amaral, portugalský básník, literární kritik a vysokoškolský profesor vyšlo ve výboru portugalští básnici v Praze, vydalo nakladatelství Vlasty Brtníkové v roce 1997. Básně přeložila Pavla Lidmilová. Fernando Pinto do Amaral, Echo Sliby jsou nejisté a daleko, předaleko jediná hvězda. Krutá vždy bývala její zář. Náměsíčná města, strmé cesty, Kroky na Bůh. To byla má říše a to snad byl samotné luny hlas. Tam vrila se na věky má žízeň. Tam zvolil jsem, aby poprvé mě oheň políbil. Nyní jsou moje ruce prázdné, vracím se a vím, že nepatří mi nic. Žádné hnutí nebe nebo země. Jenom těch prchavých stínů, šum a jméno už nejisté jež mi lítost zapomenout brání. Bez názvu. Teď, když z moře vlny otvírají cestu větru, pohne se horizont křikem z duše a znovu načíná ty dávné náčrty, ty stezky nesené majáky. Tak vyvstane poslední pohled, čí si podoby mizející v dáli, v těch pohybech snad banálních, ale jako vždycky znovu vznícených, za zhledajících falešné zlato, falešné stříbro, o nových božstvech sen. Kdo rozptýlí ozvěnu vášní, kdo odhalí nám hlas nad zákonem? Uplývá život, své vzkazy šíří i důvěrnosti v písních tak rozběhlých, že ještě teď slyšíme v oblacích, přes vzdálenost několika pocitů. Být volný, chtěl bych a umět zůstat zajatý, i po všech vírech, po všech přílivech se zase rozlížet. Bude snad hudba na konci tohoto přání? Cítění jakési lásky? Co já vím, nelze říkat prosté věci. A ostatně, pro jaký den rodí se ty noci? Samota hlasů? Od mlčení k mlčení tuším podivnou hlouby žhoucího srdce. Obrátil jsem se k bolesti té chvíle a v pozdní čas ulicemi bez konce jsem prošel, z očí ztratil se, až zrak spočinul na jiném metru, nebezbloudilé. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.